Ahoj děti, je 13.12. a tedy druhý advent. Vánoce se blíží a všichni si připravujeme dárečky a já se vás chci zeptat, jestli jste někdy někomu něco záviděli. Něco vám prozradím. Já jsem se narodil 2 dny po Vánocích a můj mladší brácha o Velikonocích. No a protože jsem se narodil takto blízko Vánoc, každý rok jsem dostával jeden veliký dárek k Vánocům a narozeninám dohromady a můj mladší brácha sice více dárků, ale o to menších. A právě to vedlo dost často k tomu, že jsme si neustále něco záviděli a hádali se o to, kdo má lepší dárek. A byli jsme schopni se kvůli tomu někdy dokonce i poprat. A radost jsme z toho nakonec rozhodně nikdy neměli. Kdysi, když mudrcové přicházeli do Betléma, šli za hvězdou a v Biblii je napsané, že jakmile tu hvězdu viděli, nesmírně se zaradovali. Oni se totiž těšili na to, až uvidí malého Ježíše v Betlémě a právě proto jdou za tou hvězdou plní radosti. Jakmile tam došli, první, co udělali, bylo, že mu dali vzácné dary. Nikdo nikomu nic nezáviděl a všichni se společně radovali z této veliké události, protože to bylo něco krásného. A tak, děti, mám pro vás otázku. Dokážu se i já, dokáže se i ty radovat z toho, když ten druhý vedle tebe rozbalí ten svůj dárek? Jeden moudrý muž řekl, že závist rozvrací vztahy. A tak bych si moc přál, abychom si nezáviděli, ale naopak, abychom se dokázali radovat z těch dárků ostatních. A tak mám pro tebe jednu výzvu. Klidně teď hned běž za svým sourozencem či rodiči a dej jim něco, co je potěší. Můžeš to vyfotit a dát na Instagram s hashtagem Advent na divoko. Tak se budu těšit. Ahoj.